Takže čau, já vás vítám u dalšího tréninkového videa. Tohle budou prsa a ramena. Tak jo, tady můžete vidět, že hledám na zemi nějaký drobný. Asi jsem je našel. Tady si je právě zvedám. Tohle je součást vůbec warm-upu. Takové připravení na nějaký těžší váhy nebo tak. Používám z začátku vyšší sklon, pak ten sklon postupně snižuju. Tohle je taková moje oblíbená varianta tréninku, vlastně vůbec asi neoblíbenější. Co netočím je to, že dělám před tréninkem nějaký 2 až 3 minuty kardio na rotoperu, abych trošku připravil ty orgány na nějaký výkon a trošku se zahřál celkově. Stretching na začátku nedělám, stretching dělám při něm, jakože třeba v půlce nebo tak mezi sériema, anebo až po něm. Po něm je takový spíš statický, při něm je spíš takový dynamický. Tak jo, co se týče počtu, abych se přiznal, tak nevím, nepočítal jsem to, jedu už víceméně teďka tak jako pocitově, jenom tak jako na pocit všechno, no, intuitivně, jak to nehrotím, zleka. Tak jo, tady už je myslím druhá série, ta už je normálně pracovní, to má myslím 32 kg jednoručky. Hodně lidí se mě ptá, proč cvičím jenom jednoručky, proč necvičím třeba s velkou osou, je to proto, že mám každou ruku po zranění jinak srostlou, tu levou jsem měl zrcený loket, tam jsem měl šrouby a pravou jsem měl zlomenou vřetenní kost a tam mám dokonce posun, takže ta ruka jde každá úplně jinak, což můžete vidět na těch videích, že i ten rozsah pohybu je takový divný, ale jako no excuses bro, cvičíme jak se jen dá, no. Ale ty prsa cítím luxusně, tohle vlastně to video stříhám a komentuju den potom a musím říct, že ty kozy mě fakt bolí luxus. Více mi začínám vrškama, cvičím hlavně vršky, protože je mám slabší, má to tak většina lidí, takže rovnej bench ani stejně moc nejezdím. Tady už jsem myslím snížil sklon, tohle mám 36. Jak můžete vidět, mám tam takovej pupek. On to není ani tak jako moc záležitost tuku, který tam teda zatím je, ale je to i záležitost toho, že se do toho břicha jakoby nadechuju. Což mi pomáhá jakoby zpevnit střed těla. Dělám to tak skoro u všech cviků. Tak jo. Tak něco bych tomu víc řekl. To je fakt jenom lehčí trénink, jo. Tím mě položíme na zem, přepneme kameru a tady bude další série. Co tam bude? No to budou myslím 42. To je na tom druhém stupínku, to je nějaký 27,5 stupně, nevím, neměřil jsem to přesně, tak nějak by to mělo být. Ty první série jsou asi 45 stupňů úhel, to je nižší. Najdu to s kadencí, kadenci budu používat asi posléze v následujících trénincích, tohle je vyloženě fakt na konci objemovky, že prostě trošku pohonit ego, jako zjistit kolik zvednu a tak, jako vyloženě jenom takový lightweight training, bro. Zlehučka, potáhat to. Jinak jel jsem pak 47 bez tady těch omotávek, kterým to viděli si právě dávám a to asi při pátním opakování mě strašně začalo bolet zápěstí, což mi vlastně znemožňovalo ty prsa pořádně zničit, takže jsem využil těch omotávek, který jsem teďka dostal od sponzora, od Dame Protein a docela mi to jako přidalo, no, místo 6 nebo 7, který jsem dal předchozí sérii s tady tou stejnou váhou, tak jsem jich dal 12 nebo 13, to si spočítejte. Tak jo, lightweight. Já jistu názvu přes kolena, to je prostě úplně lepší. Já jdem zleučka, pojím to tam. To mě prostě na ty vršky absolutně vyhovuje, já celkově jsem zastáncem základních věcí v tom tréninku, radši než abych dělal 10 cviků po dvou, třech sériích, tak odjedu prostě jeden cvik pořádně. Co se týče i třeba nohou, hodně lidí se mě ptá, co na ně cvičím, protože nohy považuji u mě jako za asi nejlepší party. A já si vystačím prostě při dřepe, nebo při nohách si prostě vystačím jenom dřepama. To stejný i u jiných party, jako fakt toho moc nepotřebuji. Základní věci a pak třeba doplňkové něco málo na dopumpování, já jsem spokojený. Tak jo, tady můžete vidět, jak jsem spokojený, jak se usmívám a tady už budou trošku jiný bomby. Sešli jsme se jako docela dobrý kolektiv, tak jsem si řekl,
že trošku potaháme ty 56 nový, se kterými cvičí zatím, myslím, jenom Martin. Už nějak reznou, no, jak se to nepoužívá, to reznou, tak to musíme trošku používat. Co se týče předchozích pokusů s tadyto váhou, jel jsem, myslím, nejvíc dvě opakování, a to byl takový trapárny, takže těžko říct. Vyložně jsem to chtěl jenom vyzkoušet, ani se nevěděl, jestli to vůbec zvednu nebo takhle. Musíme to pomohli nadhodit, jako fakt jsme se tam dobře sešli, takže to šlo samo, no. Jako nečekal jsem, že jich dám vůbec víc, jak třeba dva nebo takhle, takže to je fajn. Docela ten pre-workout přidám, no. Celkově, když se dívám zpětně na ty záběry, tak některé ty opáčka jsou jakože fakt docela rychlý. Opravdu na moje poměry, že já hodně cvičím pomalé opakování. Tak jo, tady jsem byl fakt spokojený, no. Takový můj novej rekord vlastně, třeba 56. Happy jak dva grepy a jdeme na další cvik. Hele, já ty stroje fakt moc cvičím, ale vyloženě na konec tréninku, na pumpování, myslím 3 nebo 4 série jsem dal. Tohle normální série, já nevím do kolika tí, asi nevím, 80, nevím, nepočítám to, všechno pocitovka. Jen tak zlehka. Jak můžete vidět, zvětšuje se mě pupek, prostě se nadechu do břicha, to je celý. Sixpack mám i v objemu, takže nejsem nějaký zprasený nebo tak, jak si někteří myslíte teď z toho záběru. I to rybího koudila svoje, takže tak. Jako docela tomu dávám, no, jako teďka, jak jsem to dělal zpětně, tak pána to, že jsem to měl nějaký těžký. Ale tady má plný zásobník, tohle vlastně poslední série, ty předchozí jsem jakoby netočil, točil jsem první a tady tu poslední zhazovací, tu čtvrtou. Tady jdu prostě maximum do selhání, pak to shodím asi na polovinu a dojedu s tím zbytek, dopumpuju to a to mi prostě bylo taky stačí. Tak jsem shodil a jdeme na to. Jako přes to tričko se tam něco nadouvá, no, něco tam asi bude. Prsa celkově jsou asi prý moje slabinou, nebo co tak hodně štu v komentářích od vás, takže na nich makám jako fakt dost, dvakrát, třikrát týdně někdy. Ten hrubník prostě se snažím co nejvíc dohnat, no. No a tady bude, myslím, poslední cvik na prsa, co jsem jel, a to budou spodní kladky. Já je strašně rád používám, oni jsou skvělí na spodech prsov, ale když se do nich takhle přeskloníte, jak můžete vidět na videu, tak mi berou úplně luxusně vršky. A tohle je prostě fakt paráda. Skvělně si to někdy zkuste a radši s tou karencí, ať to líp procítíte, tohle jsou vyloženě takový úplně vytahaný opakování z posledního, to jsem tahal až z nosu snad. Takový jako... No a tady bude, myslím, poslední série tady tohoto cviku, tak jsem to jel, myslím, 3 až 4 série. Tady jsem to najel v takovým předklonu a vyloženě do selhání, úplně to dopumpovat, to je celý záměr tady to. To jako nejdůležitější jsem si odcvičil na placík a tohle prostě už není nic tak moc důležitý, to je jako jenom final pump. Tak jo. Tak snad do léta tam nějaký ten hrudník bude, ne? Celkem můžete vidět, že ta každá ruka jde trošku jiné, ne? Co nadělám. Ale pak dávám po tady tomto nějaký ramena, růvuje skoro ke všemu. Tlaky na ramenání jako takový moc nejezdím, spíš málo, protože mám takových cviků jako docela dost takových trénincích. Takže vyloženě, tady můžete vidět, jak se protancuju mezi benchama a ručkama. Plný eurotraining. A vyloženě cvičím nakonec tréninku takový pumpování jenom vlastně s jednoručkama na upažování. Můžu to dávat do supersetu i předklonu, ale to dávám spíš k zádům. Ty předklonu, ty zadní delty. Tak to je pro tento trénink asi všechno a snad se vám to bude líbit. Tak se zatím mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau!